Alžírsko je země, která se prezentuje s úsměvem a tichým chováním. Od alžírských kaváren až po vesnice zasazené pod dunami se země zdá klidná, téměř nehybná, ale bližší pohled odhalí, že nic zde není takové, jak se zdá. Mezi pískem a mořem, mezi vírou a podezřením, Alžírsko skrývá příběhy, které se vyprávějí jen zřídka. Za svou moderností tepou tajemství, předávaná z úst do úst, sotva šeptaná. Někteří hovoří o rituálech v bezejmenných vesnicích. Jiní o smlouvách spečetěných ve stínu těmi, kdo tahají za nitky moci. Tato země nemá jen jednu tvář, je jich mnoho a všechny vás sledují, zatímco si myslíte, že sledujete je. Na této cestě prozkoumáme její tělo i duši. Od pouští, které formují charakter jejich obyvatel, až po uličky, kde se skrývají nevyslovené touhy. Bude zde náboženství, potěšení, politika a strach. A právě když se vše zdá jasné, objeví se něco, co to popírá. Musíme vás ale varovat, že kdokoliv dosáhne konce, už nikdy neuvidí Alžírsko stejné. Ticho pouště. Poušť předchází všechno. Před městy, před mapami, dokonce i před psanou historií. Sahara nepokrývá jen velkou část Alžírska. Dominuje mu. Poznamenává všechno. Klima, kůži, charakter. Ticho zde není absencí zvuku, ale těžkou, bdělou přítomností. Hadraové, Tuaregové a jižní nomádi to dobře vědí. Říká se, že vítr má hlas a někdy volá jménem ty, kteří se chystají ztratit. Někteří to berou jako pověru, jiní jako varování. Protože v alžírské Sahaře neexistují malé chyby. Jeden špatný krok vás může stát život. A není divu, že se ti, kteří na tomto území žijí, učí číst ji jako posvátnou knihu. Barva písku, vůně vzduchu, záblesk horizontu. Všechno může něco znamenat. V táborech jsou noci nekonečné. Vyprávějí se příběhy o duchech, kteří obývají bouře, a o cestovatelích, kteří slyšeli zpěv uprostřed ničeho. Příběhy, které se zdají být delíriem vyvolaným horkem, dokud je někdo jiný nepotvrdí. Tato poušť, která se zvenčí jeví jako prázdná, skrývá více aktivity, než si kdokoliv dokáže představit. Karavany putují po jejich trasách a nikde se neobjevují v záznamech. Někteří říkají, že přepravují koření, jiní tvrdí, že nesou zbraně nebo relikvie. Úřady se dívají jinam, jako by Sahara byla bezprávným prostorem, územím vznášejícím se mezi mýty a pašováním. A zatímco velbloudi postupují pod sluncem, v okolních vesnicích se život měří rozmary počasí. Domy jsou postaveny z hlíny a palem, nízké a vzduchotěsné, aby odolaly jižním větrům. Venku si děti hrají bosé na rozpáleném písku, aniž by tušili, že pod tou samou zemí leží kosti starých vojáků. Protože v jižním Alžírsku může každá duna skrývat příběh. Jsou vesnice, kde se stále mluví o Francouzích, kteří vstoupili během koloniální éry a už se nikdy nevrátili. Někteří věří, že zemřeli v horku. Jiní přísahají, že byli potrestáni za znesvěcení posvátných míst. Za bezměsíčních nocí starší tvrdí, že jejich stíny stále chodí po stezkách Tassily, kde skály mají tvar bohů. A ne všechno, čeho se bojíme, má jméno. Existují příběhy o rituálech, které stále přežívají, i když se k nim nikdo otevřeně nepřiznává. Obřady slunci, obětování zvířat, modlitby, které mísí islám a magii. Náboženské autority je popírají, ale v nejodlehlejších vesnicích starodávné praktiky přetrvávají. V těchto rituálech muži žádají o ochranu před suchem a ženy o ochranu před nočními můrami. Poušť neodpouští, ale učí. Její drsnost dala Alžířanům sílu, která je patrná v jejich očích. Na jihu se hrdost nekřičí, nese se v tichu. Ti, kteří zde vyrůstají, se učí nedůvěřovat iluzím a respektovat neviditelné. Možná proto příběhy duchů neumírají, přizpůsobují se. Mísí se vzpomínkami na minulé války, s modlitbami imámů a s tajemstvími, která nomádi raději mlčí. A tak, jak slunce zapadá a vzduch houstne, Sahara se stává tím, čím vždy byla. Zrcadlem odrážejícím pravdu Alžírska. Protože zde, v tomto nesmírném tichu, člověk chápe, že země se nevysvětluje, ale cítí. Co vítr mlčí, vypráví písek. A co písek skrývá, stále dýchá pod ním.
Města, která dýchají a zůstávají tichá. Po tolika prachu a rozlehlých obzorech se návrat do města jeví jako úleva. Ale není. Alžír, Oran a Konstantín nenabízejí žádný odpočinek. Mění pouze druh ticha. Ticho pouště je nesmírné a přirozené. Ticho měst je napjatější, zdrženlivější. Zde se lidé nebojí slunce, ale spíše pohledů. Alžír je branou do země a jejím nejproblematičtějším odrazem. Z dálky se zdá zářivý, se svou modrou zátokou a koloniálními budovami, které vzdorují času. Stačí však ujít pár bloků, abyste si všimli, že něco není v pořádku. Na každém rohu jsou kamery, hlídkové vozy se objevují bezdůvodně a rozhovory utichnou, jakmile projede černé auto. Nikdo nic neříká, ale každý ví, co to znamená. Tato nedůvěra nevzniká z ničeho nic. Pramení z let politických ran, z vlád, které změnily svou tvář, ale ne své zvyky. Zdi jsou svědky. V některých čtvrtích jsou stále viditelné stopy protestů z roku 2019. Ty, které slibovaly svobodu a skončily tichem. Dnes jsou kavárny stále plné, ale hlasy se stiší, když se objeví citlivé téma. A netýká se to jen Alžíru. V Oranu se přístav jeví jako místo života a shonu, ale pod tímto rytmem se skrývá něco víc. Rybáři říkají, že některé lodě připlouvají v noci a odplouvají beze stopy. Nikdo se neptá, co vezou nebo komu patří. Někteří říkají, že je to pašovaný tovar. Jiní, že je to politické. V zemi, kde kladení otázek může být nebezpečné, se fámy stávají jedinou formou obrany. Tento zvyk mluvit beze slova je téměř umění. Alžířané mistrně ovládají gesta, pauzy a dvojí význam. Zvednuté obočí může říct víc než řeč. Učí se to od mladého věku, stejně jako se člověk učí rozlišovat, kdo skutečně naslouchá, od toho, kdo naslouchá vyprávění příběhů. V takovém prostředí není nedůvěra volbou. Je zděděná. Zatímco poušť formuje tělo, města formují mysl. V Alžíru začíná den voláním muezina a vůní silné kávy. Muži se hádají o fotbale a ženy procházejí trhem zahalené od hlavy až k patě. Všechno se zdá obyčejné, téměř jednoduché. Ale za každým přátelským pozdravem se skrývá nevyřčený příběh. Někteří sní o odchodu, jiní o změně věcí neviděných. Nikdo z nich to neřekne nahlas. Konstantina, město usazené mezi útesy, dýchá jinak. Jeho krása je klamná. Z mostů, které ho protínají, vzduch voní vlhkostí a starým kamenem. Ale pod tímto klidem se skrývá smutek, který je těžké popsat. Zde je hmatatelný odkaz občanské války 90. let, onoho desetiletí strachu, o kterém se stále mluví s opatrností. Mnoho lidí ztratilo členy rodiny, přátele nebo prostě jen důvěru v sousedy. Dnes se lidé chrání mlčením. Mlčením, které se někdy maskuje jako zdvořilost. A když padne noc, zdá se, že se všechno vrací do normálu. Mladí lidé se shromažďují na náměstích, kouří, poslouchají rap a kritizují vládu frázemi, kterým rozumí jen oni. Je to jejich způsob odporu. Druh tajného jazyka maskovaného jako vtip. V těchto skupinách je náznak vzpoury, i když je známo, že je prchavá. Protože Alžírsko je zemí, kde naděje opatrně kráčí. I tak je tu krása. Je ve způsobu, jakým sluneční paprsky prosvítají uličkami Kasby. Ve vůni čerstvě upečeného chleba a ve smíchu, který na okamžik roztříští strach. Alžířané mají způsob života, který mísí nedůvěru a radost, jako by věděli, že smích může být i aktem vzdoru. A pokud tato města něco spojuje, je to jejich zadržený dech. Pohybují se, rostou, pulzují, ale mlčí. Fámy jsou jejich kyslíkem. Pravdy se šeptají jen důvěrně, a lži se mísí tak plynule, že je těžké je rozlišit. Nikdo nikomu plně nedůvěřuje, přesto se všichni navzájem potřebují. Každodenní život je udržován touto křehkou rovnováhou. Vláda to ví, proto oficiální projevy hovoří o pokroku, investicích, cestovním ruchu. Alžírsko se prodává jako stabilní země. A ano, je. Pokud si nikdo neklade příliš mnoho otázek. Novináři, kteří se k tomu odváží, často mizí z médií nebo ze země. Zůstávají jen anonymní blogy, uniklá videa a hlasy, které se snaží vymknout kontrole. Při procházce těmito ulicemi člověk cítí, že fasády klamou. Koloniální budovy jakoby se dívaly, mešity skrývají tajemství a zdi naslouchají víc, než by měly.
Otevřená okna odhalují obyčejné životy, ale stačí jediný pohled, abychom ve vzduchu něco vycítili. Není to tak úplně strach, je to opatrnost. Mezi pískem a mořem. Alžírské tělo. Po tlumeném hluku měst se pohled na lidské tělo opět cítí téměř jako oddech. V Alžírsku tělo není jen fyzické. Je to také území, hranice a zrcadlo. Život se odehrává mezi mořem, které hladí sever, a pískem, který spaluje jih. Mezi těmito dvěma extrémy se Alžířané naučili pohybovat se směsicí skromnosti a hrdosti. Rutina začíná brzy. Čerstvě upečený chléb, mátový čaj, vůně koření, která plní ulice. Všechno se zdá jednoduché, ale každé gesto je choreografie. Ženy chodí s přirozenou elegancí, bez spěchu, jako by jim vzduch patřil. Muži pozorují s respektem nebo touhou, v závislosti na čase a místě. Ale nikdo nemluví. Zde se touha neprojevuje, je vnímána. Tento způsob tiché lásky má hluboké kořeny. Pochází ze staletí, kdy náboženství diktovalo rytmus těla. Přílišné dívání se mohlo být hříchem a dotýkání se skandálem. Čas však hranice změkčil. Dnes na plážích Tipasa nebo Anaba sedí mladí lidé blízko sebe. Dotýkají se prstů a smějí se. Nezdá se to nic moc, ale v zemi, kde jsou hranice striktní, může být i toto malé gesto revoluční. Abyste to pochopili, nemusíte chodit daleko. Ve starých čtvrtích Alžíru starší ženy stále nosí hajk, ten bílý závoj, který zakrývá téměř všechno a nechává odkryté jen jedno oko. Říká se, že je chránil před sluncem a zvědavými pohledy. Ale v moderních kavárnách nosí mladé ženy upnuté džíny, poslouchají francouzskou hudbu a sní o cestování. Mezi těmito dvěma generacemi probíhá tichý dialog. Nestřetávají se, ale ani si plně nerozumí. Mluvit o těle v Alžírsku znamená mluvit o rozporech. Na jedné straně tradice chrání, ochraňuje, na druhé straně omezuje. Mnoho žen říká, že jejich největší svoboda spočívá v tom nejmenším gestu. Nalíčit si rtěnku, procházet se o samotě, vybrat si, s kým si promluvit. Jsou to drobnosti, ale na určitých místech nesou stejnou váhu jako politické prohlášení. Tento kontrast je cítit i u mužů. V pohoří Kabyle nesou rolníci důstojnost ve svém držení těla. Mozolnaté ruce, pevný pohled. Ve městech však mladí muži hledají jiný druh identity. Někteří kopírují módu z Paříže nebo Dubaje, mísí eleganci a rebelii. Používají více kolínské, než přiznávají, a upravují si vousy, jako by to byla vlajka. Je to jejich způsob, jak říct, jsem tady, v zemi, která je někdy zdánlivě nevidí. Alžírská smyslnost nekřičí, ale šeptá. Je v rytmu řeči, ve způsobu, jakým se podává čaj, v pohledu, který se trvává o vteřinu déle, než je vhodné. Všechno se pohybuje mezi respektem a napětím. Nikdo nepotřebuje velkolepá slova, protože tělo říká to, co ústa mlčí. Toto napětí mezi touhou a normou je patrné i na svatbách. Ti, kteří se jedné zúčastní, chápou všechno, aniž by jim to někdo vysvětloval. Přes den se modlí a zpívají, ale když padne noc, hudba se změní. Ženy tančí mezi sebou a s hypnotickou přesností kymácejí boky. Muži se dívají z dálky a předstírají lhostejnost. Nikdo nepřekročí hranici, i když by všichni chtěli. Toto omezení je součástí hry. A když se zmíní láska, příběhy nabírají jiný směr. Ve venkovských oblastech stále existují domluvené sňatky, ale méně často. Sociální média otevřela nový prostor. Mnoho mladých lidí se zamiluje online, tajně se setkávají a vídají se v parcích nebo autech. Je to jejich způsob, jak obejít pravidla, aniž by je úplně porušili. Některým se podaří vzít, jiným prostě zmizí z virtuální mapy. Tento dvojí život je běžný. Ve dne respekt, v noci svoboda. Někteří tvrdí, že pláže na západě jsou svědky prchavých setkání mezi páry, které se nesměly objevit na veřejnosti. Nikdo to nepotvrzuje, nikdo to nepopírá. Ale všichni to vědí. V zemi, kde převládá morálka, hledá potěšení své trhliny. Gastronomie také odráží tuto hru závojů a excesů. U stolu se jídlo sdílí, oslavuje. Ale za chutí se skrývá touha ukázat se. Kuskus není jen jídlo, je to symbol. Harira nejen vyživuje, ale také spojuje. Každý pokrm nese gesto, záměr. Společné jídlo je zde téměř rituál,
Způsob spojení beze slova. Alžírské ženy jsou neviditelným středem všeho. Vedou, aniž by poroučeli, svádějí, aniž by se předváděli. Oplývají směsicí ohně a trpělivosti. Místní básníci je popisují jako tiché bouře. A možná mají pravdu. Jejich síla nespočívá v tom, co dělají, ale v tom, co snášejí. Chuť ohně. Po diskusi o těle a touze je čas mluvit o chuti. V Alžírsku jídlo nejen naplní žaludek. Mluví. Je to starodávný hlas, který se stále ozývá ulicemi a dvory. Jídlo je zde aktem víry a ohně. Žádné jídlo se nepřipravuje bez účelu, bez záměru, který by za ním stál. Například kuskus se nevaří ve spěchu. Je s ním manipulováno, nechává se odpočinout, navlhčuje se, jako by dýchal. Každá rodina má svou vlastní verzi a každý region své vlastní tajemství. Na severu se podává s cizrnou a křehkým masem. V poušti s čímkoliv, co je k dispozici, datlemi, máslem nebo kyselým mlékem. Ale gesto je vždy stejné. Kolem kulatého talíře se všichni ukloní, vezmou si ze středu a jedí v tichosti. Je to okamžik společenství, ne obžerství. Z toho plyne něco zvláštního. Když někdo zemře, prvním podávaným jídlem je také kuskus. Ne na oslavu, ale na památník, že život jde dál. Říká se, že pára stoupající z hrnce nese myšlenky do nebe. Možná proto je vůně krupice a koření vždy spojena s pamětí. Jídlo je způsob modlitby beze slov. Po kuskusu následuje čaj. V Alžírsku se čaj nepije, ale podává se. Nalévá se z výšky, aby se vytvořila pěna, podává se 3krát a každé kolo má svůj význam. První je hořké jako život. Druhé sladké jako láska. Třetí jemné jako smrt. Tak toto opakují starší a nikdo se neodváží změnit pořadí. Přílišné smíchy nebo mluvení během rituálu jsou považovány za neúctivé. V mnoha domácnostech čaj označuje hranici mezi každodenním a posvátným. Ne všechno, co se uvaří, se sdílí. Některá jídla se připravují pouze pro určité dny. Existují polévky podávané za bouřlivých nocí, chleby, které by se neměly obracet, a sladkosti, které se nejedí, dokud někdo nepožehná. To jsou pověry, které se udržují bez velkého přemýšlení. Jen pro případ, říkají starší ženy. A s tímto pro jistotu udržují při životě tradici silnější než rozum. Oheň ve všech svých podobách je všudy přítomný, nejen v kuchyních, ale i v ulicích. Na trzích v Oranu nebo Tlemcenu muži pečou maso na otevřených ohních, kouř se mísí s hudbou a vůně se usazuje na oblečení. Jíst tam není jen o naplnění žaludku, jde o přežití chaosu. Každé sousto chutná po prachu, horku a historii. Není náhoda, že mnoho cestovatelů říká, že chuť Alžírska spočívá v jeho směsi. Mezi Afrikou a Středomořím se země naučila kombinovat nemožné. Marocké koření, francouzský chléb, tureckou kávu, berberský olej. Všechno se prolínalo, aniž by se vymazal jeho původ. Možná proto se oběd může zdát jako rozhovor napříč staletími. Tato směs také vyvolává pochybnosti. V některých vesnicích starší šeptají, že moderní jídlo ztrácí svou duši. Plyn nechutná stejně jako palivové dříví, říkají, a nemýlí se. Tradiční vaření se neměří v minutách, ale v kouři. Babičky rozpoznají přesný bod dušeného masa podle jeho vůně, ne podle hodin. Když plameny pohladí hrnec, kov zavibruje a tento zvuk oznamuje, že pokrm je hotový. Na svatbách hraje jídlo jinou roli. Nejde jen o nakrmení hostů, ale o projevení moci. Čím honosnější stůl, tím větší respekt si vyžaduje. Ale pod touto hojností se skrývají nepsaná pravidla. Nevěsty by například neměly ochutnávat jehněčí maso, dokud mu starší nepožehná. Pokud to udělají předem, říká se, že to přinese smůlu do jejich manželství. To jsou detaily, které nikdo nespochybňuje, protože je všichni znají odjakživa. Muži se zase během hlavních příprav drží stranou. Jsou to ženy, které ovládají oheň. Volí množství soli, rozhodují, kdy míchat a kdy nechat dusit. V tomto gestu je určitá síla. Ve společnostech, kde není vždy povoleno mluvit nahlas, je ovládnutí kuchyně tichým způsobem, jak si vynutit respekt. Mezitím děti sledují. Učí se bez ptání. Vědí, kdy mlčet a kdy nabídnout tác. V mnoha domácnostech není první lekcí čtení, ale servírování. Tento druh výchovy není napsán v žádné knize, ale formuje celé generace. V
kavárnách se atmosféra mění. Tam oheň nevaří, ale hřeje v rozhovorech. Muži kouří, diskutují o politice nebo fotbale a vzduchem se line vůně spálené kávy. Na mramorových stolech jsou těžce položeny malé šálky. Mezi doušky se říkají polopravdy. Káva je v zemi, kde se zdá, že všechno spí, spíše výmluvou k tomu, jak zůstat vzhůru. Rituály a stíny. Touha zanechala ozvěnu ve vzduchu. Po těle zůstala jen duše a v Alžírsku se i duše bojí. Přechod od rozkoše k modlitbě je zde přirozeným pohybem. Jakoby jedna emoce volala druhou. Smyslné a posvátné sdílejí stejný kořen. Obojí hledá formu vykoupení. Ale zatímco touha se skrývá v kůži, víra se uchyluje k rituálům. A právě v těchto gestech, napůl modlitbě, napůl zaříkávání, země odhaluje svou nejstarší tvář. Ulice, které kdysi voněly kořením, nyní voní kadidlem. Jsou tam domy, kde se za úsvitu modlí a za soumraku je zlo vyháněno. Tytéž ruce, které připravují čaj, kreslí na dveře neviditelné symboly. Ne všechno pochází z islámu. V mnoha vesnicích přežívají starší zvyky, které se zrodily v době, kdy se ještě uctíval vítr a oheň. Nikdo to neříká nahlas, ale každý ví, že v Alžírsku existují dvě náboženství. To, které je vidět v mešitách, a to, které se praktikuje ve stínu. Tato dvojí víra je nejzřetelnější v očích starších žen. Jsou strážkyněmi neviditelného. Vědí, kdy letmý pohled přináší smůlu, kdy sen věští neštěstí. Jejich slova mísí modlitby se starodávnými zaříkáváními. Na trzích prodávají náhrdelníky s drobnými stříbrnými ručičkami, modrýma očima malovanýma na skle, kousky kůže z verši z Koránu. Říká se, že chrání před zlem. A ačkoliv to nikdo nepřizná, jen málo kdo se odváží odejít z domova bez něj. Stejně jako přání v předchozí kapitole, i pověra působí v tajnosti. Rodiny ji skrývají, ale spoléhají se na ni, když je lékař nemůže vyléčit, nebo peníze bezdůvodně zmizí. V noci, když vítr fouká z pouště, se vyprávějí příběhy o džinech, kteří obývají duny. Duchové, kteří trestají arogantní nebo se zamilují do lidí. Někteří tvrdí, že je viděli zářit ve tmě, jako uhlíky vznášející se ve vzduchu. V těchto příbězích se strach a víra prolínají, dokud se nestanou jedním. Imámové kážou, že není žádná moc kromě boží, ale ve starých čtvrtích se lidé stále radí se ženami, které léčí ohněm. Zahřívají nože, šeptají verše a zalepují rány kouřem. Říká se, že bolest stoupá kůží a že nehoří tělo, ale chorý duch. Nikdo se jim nesměje. V Alžírsku není hranice mezi náboženstvím a magií čárou. Je to stín. Tento stín žije i na hřbitovech. Tam, mezi nakloněnými náhrobky a zvadlými květinami, někteří nechávají obětiny pro mrtvé. Nejsou to hroby svatých, ale chovají se, jako by jimi byly. Lidé je žádají o laskavosti, sdělují jim své zármutky a slibují jim oběti. V nejstarších koutech Konstantiny nebo Tlemcénu hoří zapálené svíčky vedle kamenů označených vybledlými jmény. Každý, kdo klade příliš mnoho otázek, se setkává s vyhýbavým úsměvem. Existují tajemství, která lze pochopit pouze tehdy, když je sami prožijeme. Od víry se přesouváme ke strachu. Protože tam, kde je duchovní síla, je i podezření. Mnozí věří, že závist může zabíjet, že jediné špatně zvolené slovo může přinést neštěstí. Proto matky bdí nad kolébkami a vážou červené nitě na zápěstí miminek. Někteří muži před cestou 3krát plivnou na zem, aby odehnali smůlu. Říkají, že to není pověra, ale preventivní opatření. Tady nikdo nechce pokoušet osud. A když se osud obrátí k horšímu, objeví se postava exorcisty. Není to vždy náboženská postava. Někdy je to starý muž s pevným pohledem a unaveným hlasem. Vstoupí do domu, pokropí svěcenou vodou, recituje verše a naslouchá nářku toho, kdo trpí. Říká se, že ne všechno zlo pochází z těla. Některá jsou přítomnosti, které se drží jako prach. Vyhnat je není snadný úkol. Exorcista se potí, pacient se třese a nakonec, když je po všem, ticho tíží jako kámen. O těchto scénách se nemluví cizincům. Zůstávají mezi sousedy, mezi rodinami. Ale existují. Jsou součástí toho druhého Alžírska, které se neobjevuje ve zprávách. Země, kde neviditelné vládne stejně jako politika. Kde strach z kletby může zastavit svatbu nebo zničit úrodu. Duchovní zde není útočištěm.
Je to síla, která protéká každodenním životem jako spodní proud. Co vláda nechce, abyste viděli? Po procházce uprostřed modliteb a zaříkávání je další krok nevyhnutelný. Kdokoliv se odváží podívat se na neviditelné, nakonec se střetne s jiným druhem moci. Ne duchovní, ale lidskou. V Alžírsku stín nežije jen v rituálech, sedí také v kancelářích. Ticho, které chrání duši, slouží také k ukrytí vlády. Zde víra a strach mění tváře, ale zachovávají si stejný účel – kontrolu. Země se krůček po krůčku otevírá, ukazuje svou modernost, nové budovy, široké třídy. Ale je to měřené, monitorované otevírání. Tam, kde bývali sousedé, jsou kamery. Existují povolení k vyjadřování názorů. Svoboda je povolena, pokud se nedotkne základů. A pokud ano, zmizí. Doslova. Ti, kteří se snažili vyprávět, co se děje za oficiálními zdmi, vědí, že zdi naslouchají. Někteří novináři se to dozvěděli příliš pozdě. Jejich jména se už v novinách neobjevují. V alžírských kavárnách koluje šeptání, že byli zatčeni a převezeni na jich do věznic, které se neobjevují na žádné mapě. Jiní raději věří, že unikli. Nikdo se příliš neptá. Zvědavost zde má vysokou cenu. A skutečně, fámy jsou spolehlivější než pravda. Ve starých čtvrtích se zprávy sdílejí tlumeným tónem, u šálků čaje a napůl uhašených cigaret. Nikdo neuvádí zdroje, nikdo nic nepotvrzuje. Ale každý ví, co je třeba vědět. Fámy chrání. Je to nejstarší metoda přežití pod dohledem moci, která neodpouští. Sledování není vždy patrné. Vojáci nejsou na každém rohu, ale oči tam jsou. V barech, na sociálních sítích, v telefonech. Všechno, co zní příliš svobodně, je nakonec filtrováno. Vláda nekřičí, šeptá, dává přednost elegantní kontrole, takové, která se zdá přirozená. Zvyknete si měřit slova, snižovat tón, mazat zprávy. Strach v Alžírsku není panika. Je to zvyk. Tato kontrola se vztahuje na to, co vidíte a co říkáte. Oficiální zprávy hovoří o pokroku, zahraničních investicích a bezpečnosti. Ty další příběhy, ty bolestné, jsou skryty za černými obrazovkami. Existují zakázané dokumenty, blokované webové stránky a knihy, které mizí z knihkupectví bez vysvětlení. Někteří říkají, že autoři dostávají hovory z neznámých čísel. Poté stichnou. Cenzura nejen maže, ale také vytváří. Vymýšlí si hrdiny, nepřátele a vlastenecké kauzy. Oficiální projevy zní pevně, ale pod nimi neviditelné nitky manipulují s narativem. Probíhají jednání se zahraničními mocnostmi, podepisují se dohody, které se nikdy nezveřejní. V chodbách moci se mění jména, ale spojenectví zůstávají stejná. Všechno důležité se děje za zavřenými dveřmi. Tato neprůhlednost je hmatatelná i na ulicích. Když běžní občané mluví o vládě, dělají to s ironií nebo strachem. Vědí, že změna je iluze, že volby jsou bezemoční podívaná s předem určenými výsledky. Někteří to přijímají s rezignací. Jiní to mění ve vtip. Humor je zde formou vzpoury. Malá, ale mocná zbraň. A mezitím vzkvétá špionáž. Ne v tajných laboratořích, ale na obyčejných telefonech. Technologie se stala spojencem kontroly. Existují programy schopné odposlouchávat, nahrávat a sledovat pohyb kohokoliv, kdo způsobuje potíže. Zahraniční experti to vědí. Mnozí tvrdí, že Alžírsko koupilo sledovací systémy od evropských vlád. Na oplátku nabízí mlčení o jiných, citlivějších záležitostech. Síť laskavosti je hustá jako pouštní písek. Co se zdá být fámou, je někdy pravda. A co se zdá pravdou, často není. Země zdokonalila umění zamlžování. Nikdo nemůže s jistotou říci, co se děje v jejich hranicích nad rámec toho, co je povoleno. Tato mlha chrání mocné a unavuje ty, kteří se snaží pochopit. Opět se do centra pozornosti dostává strach. Ne strach z duchů, ale strach ze souseda, který příliš mnoho naslouchá. V Alžíru jsou kavárny, kde se vyhýbají jménům, kde se konverzace během vteřiny změní na jiné téma. Lidé vědí, kdy mlčet. Naučili se tím, že viděli, co se stane těm, kteří mlčet nedělají. Pod vším tím napětím se však skrývá tichý odpor. Mladí lidé píšící anonymně. Hudebníci skrývající zprávy ve svých textech. Umělci maskující kritiku jako metaforu. Je to boj beze zbraní, utkaný ze slov, barev a rytmu. A ačkoliv se zdá být křehký, vláda se ho bojí víc než jakéhokoliv jiného protestu. Protože myšlenky se nedají tak snadno uvěznit.
Hlas lidu v alžírském vzduchu se stále nesly ozvěny modliteb a vůně kadidla z mešit, ale něco se změnilo. Po tak dlouhém tichu město začínalo promlouvat. Nebyl to křik, ale šepot, který se linul uličkami, kolektivní dech, který opět naplnil prázdné prostory. Klid, poprvé po dlouhé době, nebyl děsivý. Nyní vonělo čerstvě upečeným chlebem, silnou kávou a benzínem ve starých taxících, které křižovaly třídu Diduš Murad. Život se vracel bez ptání na svolení. A pokud se vrátil klid, vrátily se i rozhovory. V kavárnách muži se stejnou vášní diskutovali o fotbale a politice. Ze svých balkonů ženy pletly a sledovaly příchody a odchody svých sousedů. Děti běhaly za míčem z hadrů. Zdálo se to málo, ale pro ně to stačilo. Každé slovo pronesené nahlas bylo malým vítězstvím proti strachu, který jim donedávna zavíral rty. Od pouštního prachu až po pobřeží Středozemního moře se země naučila přežít tlumeným mluvením. Ulice nyní znovu nabývaly na hlasu. Pouliční prodejci nabízeli ovoce za přemrštěné ceny, mladí lidé s kytarami zpívali texty, které mísily lásku a vzpouru, a místní rozhlasové stanice opět hrály bez tolika filtrů. Nebyla to úplná svoboda, ale bylo to příměří. A to stačilo k tomu, aby lidé dýchali jinak. Každý, kdo procházel starým městem, to cítil. Oprýskané zdi kasby měly nové praskliny, ale stále stály, stejně jako její obyvatelé. Každé okno skrývalo příběh. V jednom domě se matka modlila za svého syna, který překročil moře. V jiném si student opakoval francouzštinu, aby snil o Paříži. V dalším starý muž vyprávěl, jak dříve, když vládli Francouzi, chléb chutnal jinak. Vzpomínka zůstala živá, i když bolela. Z těchto vzpomínek vzešla zvláštní směs rezignace a naděje. Někteří mladí lidé snili o odchodu, jiní o pobytu. První skupina hledala práci v Evropě, druhá chtěla něco vytvořit tady, ve své vlasti. Kavárny se staly zákopy nápadů. U jednoho stolu diskutovali o politice, u jiného o hudbě. Nakonec se ale všichni shodli na jedné věci. Země měla duši, jen potřebovala věřit v sebe sama. Tato duše byla na trzích hmatatelná. Nemuseli jste být turisty, abyste se ztratili ve vůních kmínu, papriky a máty. Tam prodejci nejen nabízeli zboží, ale také sdíleli příběhy. Jeden mluvil o sestřenici, která odjela do Marseille a už se nevrátila. Jiný o dceři, která studovala inženýrství a chtěla změnit svět. Trhy byly skutečným parlamentem lidu, kde se politika mísila se smlouváním a smíchem. Tam se nikdo necítil bezvýznamný. Pod tou každodenní radostí však stále přetrvával šepot nedůvěry. Starší lidé si toho všimli. Říkali, že když je země příliš dlouho ticho, je těžké si potom zvyknout na hluk. Někdy se lidé hádali o ničem, jen aby cítili, že to dokážou. Gesto, slovo stačilo k rozpoutání debaty. Ale toto tření bylo také známkou života. Znamenalo to, že Alžírsko dýchá, že se jeho lidé už nebojí naslouchat jeden druhému. Noci, kdysi tak tiché, se staly dějištěm pro setkání. Na dvorcích se sousedé scházeli u čaje a hudby. Mladší vyprávěli vtipy, starší vzpomínali na těžké časy. Smích byl způsobem, jak se vymítit z minulosti. Některé pověry přetrvávaly. Nezametat posetmění, nemluvit nahlas o mrtvých, nepískat na hřbitovech. Nyní však tyto zvyky koexistovaly s mobilními telefony, elektronickou hudbou a sny, které se šířily přes Wi-Fi. Tradice a modernita se už nestřetávaly, vzájemně se pozorovaly s úctou. Uprostřed toho všeho se také vynořovaly milostné příběhy. Diskrétní, téměř tajné, ale plné něhy. Mladá žena ze čtvrti Bab el Oued čekala na svého přítele, který pracoval na benzínce na okraji města. Vídali se jen v pátek, když se procházeli mezi stánky s datlemi. Další pár si psal dopisy schované mezi knihami ve veřejné knihovně. V zemi, kde bylo tolik zakázáno, byla láska také formou protestu. A každý ukradený polibek byl politickým aktem. Krev, kmeny a tajemství. Na trzích, kde se lidé znovu probouzeli, se stále objevovala témata, která se nemluvila nahlas. Za pozdravy a vtipy se skrývalo něco staršího než samotná republika. V Alžírsku se každodenní život může zdát moderní, ale pod povrchem stále pulzovala krev kmenů. Klany nikdy doopravdy nezmizely. Prostě se naučili nosit obleky a usmívat se do kamer. Z tohoto ticha se rodí zvěsti.
Říká se, že existují rodiny, které vládnou, aniž by se objevovaly v novinách, které rozhodují o tom, kdo stoupá a kdo padá. Nemají úřady, ale mají vzpomínky. Každé příjmení nese příběh a každý příběh dluh. Ve vnitrozemských vesnicích stále vyvolává zmínka o určitých jménech, respekt nebo strach. Tam mají oficiální zákony menší hodnotu než podání ruky nebo slib daný u ohně. Při rozhovorech s lidmi si člověk všimne, že moc v Alžírsku není vždy vidět. Je cítit. Je v táhlých pozdravech, ve způsobu, jakým se nabízí čaj, v tom, kdo promluví první a kdo mlčí. Starší vědí toto. Každé gesto může být poselstvím, každé slovo zkouškou loajality. Co se naučíme v poušti, se nikdy nezapomene. Beduíni, kteří kdysi přecházeli duny, nyní žijí ve městech, ale stále se chovají, jako by poušť byla v nich. Z těchto kořenů pocházejí linie. Někteří tvrdí, že určité rodiny pocházejí ze starověkých válečníků nebo sufijských svatých. Jiní říkají, že jejich moc pramení ze smluv uzavřených před generacemi. Smlouv, které zůstávají neporušené, i když se vlády mění. Nikdo je neviděl podepsat, přesto je všichni respektují. Jsou to dohody o krvi, cti a mlčení. Moderní kmeny už necestují na velbloudech, ale stále měří svět loajalitou. Při cestě na jih se vzduch mění. Tam, mezi horami a prachem, jsou spojenectví viditelnější. Vesnice se navzájem chrání. Pokud přijde cizinec, vymění si pohledy, než nabídnou vodu. Není to nedůvěra, je to instinkt. Každý klan zná své území, své cesty, své duchy. Říká se, že za bezměsíčních nocí lze slyšet hlasy opakující jména předků. Někteří tomu říkají pověra, jiní tomu říkají respekt. Čas tyto zvyky nevymazal. Pouze je proměnil. Například na svatbách tuarekských kmenů se stále provádějí rituály s ohněm a parfémem. Nejde jen o lásku, ale o spojení dvou pokrevních linií. Recitují se fráze, kterým jen málo kdo rozumí, kolem zápěstí se uvazují červené nitě a mléko se nabízí jako symbol čistoty. Všechno se zdá jednoduché, ale každý detail má váhu. Kdo poruší smlouvu, poruší víc než jen tradici. Po návratu na sever se politika naučila koexistovat s těmito starými loajalitami. Mnoho vůdců pochází z rodin, které byly mocné již před nezávislostí. Příjmení mají větší váhu než tituly. V chodbách moci se jednání vedou gesty, nikoli dokumenty. Ti, kteří tomuto jazyku nerozumí, jsou vynecháni. Na první pohled se ovšem rozhoduje v parlamentu. Ve skutečnosti se mnoho věcí řeší kolem malého stolu, u silné kávy a s několika pronesenými slovy. Tento způsob vládnutí má v sobě něco teatrálního a zároveň starobylého. Ministr může veřejně hovořit o pokroku a v soukromí se před rozhodnutím poradit s pouštním starším. Nikdo to otevřeně neřekne, ale každý to ví. Staré kmenové rady stále existují, i když se jim říká výbory nebo nadace. Moderní politika zdědila strukturu nomádských táborů. Existují viditelní vůdci a neviditelní vůdci a oba drží moc. A i když se tyto nové hlasy ozývá, záhada zůstává. Za dlouhých pouštních nocí vítr nese jména, která už nikdo nevyslovuje. Kmeny, ačkoliv odlišné, sdílejí společný osud. Přežít, aniž by ztratili svou identitu. Hluboko uvnitř každý ví, že krev spojuje stejně jako rozděluje. A toto tajemství, předávané z generace na generaci, uprostřed stínů a přísah, nadále udává puls Alžírska, země, kde moc není psána, je zděděna, kde praví králové nenosí korunu, ale mlčí,